tak jsem došel tam odsud sem k té lavičce. Tady si to můžete to nezaodstří, tak si to nepočítáte. Ale tak, tady tudy my jsme šli. Tudy takhle bychom šli. Tam cestou. Tamhle vidíte možná odpadky. To vidět. Tohle video točím už na podruhý. Jsem se musel vracet, protože já už byl za půlkou. Zjistil jsem, že mě nejde zvuk. Tak, tady. Tak. Když to začalo používat, tak já jdu. Já na to mám takový kryt s klávesnicí, na kterou polovinu videí zpracovávám. Tady vidíte ptáčka, nevidíte, už odletěl. No. Tak tudy jdeme. Tam pak bude možná vidět i ten krmelec.